Ve 30. týdnu těhotenství je již obličej miminka formován tak, že vypadá stejně jako při porodu. Vývoj postoupil tak daleko, že už má nehty na prstech všech končetin, je zásadní vývoj oka, kde je již vyvinuta sítnice, a ve 29. týdnu se vyvíjí zornice, která reaguje na světlo a tmu a už dokáže vlastně to oko zároveň akomodovat. Dobrý den, mé jméno je Petr Kolek, jsem gynekolog a porodník ve fakultní Temerově nemocnici a v dnešním videu vás provedu 7. měsícem těhotenství. Jediná vaše kontrola o tom, jestli miminko v pořádku nebo není, jsou pohyby miminka. Ty mohou být v různé době, denní a noční. Nelze podle toho moc usuzovat, jestli miminko potom bude spát v noci nebo přes den, na to se pacientky docela často ptají. Prakticky to nekoreluje. Zajímavé pohyby jsou škytavka miminka, kterou trénuje vlastně dýchací pohyby. Souvisí to vlastně s vývojem plic, s tím, že v plicích stále se rozvětuje ten bronchiální strom, ty průžky se stále prorůstají hloubějc a hloubějc a vytváří se vlastně ta plicní tkáň. Ty pohyby jsou skutečně natolik výrazné a dostatečné a ten prostor v děloze je takový, že skutečně se může převrátit hlavičkou dolů nebo hlavičkou nahoru, podle toho, jak zrovna je. Je to taková doba, kdy většinou právě se ta hlava dostává dolů a je to způsobeno tím, že ta hlavička je nejtěžší z toho tělíčka, a pokud se tak stane v tomto období, tak pravděpodobně ta hlavička už zůstane dole až do porodu. Pokud se to nestane, tak my říkáme, že ta hranice je zhruba 32. týden, dokdy se toto skutečně může stát úplně samo a děje se to samo celkem často. Po tomto období už většinou ženy vybavíme nějakýma návodama na to, jak cvičit a miminko přetočit. Ale to miminko se stále může přetočit samo. Potom jsou ještě speciální techniky těsně před porodem, kdy jsme schopni vlastně manuálně naší pomocí miminko přetáčet a dostat do té správné polohy k tomu, aby mohlo normálně se narodit. Není potřeba se nad tím nějak pozastavovat nebo nějak se trápit tím, že miminko není v poloze, v které je. To miminko se skutečně může přetočit půl hodiny před porodem, klidně hlavičkou dolů. Jak se mění vaše tělo v 7. měsíci těhotenství? Co je primární, tak je samozřejmě růst dělohy. Děloha zvětšuje svůj objem, roste stále směrem k hrudníku, může tlačit na bránici a můžete mít pocit nějaké dechové tísně, že se pořádně nedodechnete, protože bránice nemůže jít níž při tom nádechu a máte pocit, že se vám špatně dýchá. Je potřeba hodně odpočívat, být s nohama zvednutýma na tu úroveň hrudníku, dobrý hodně posedávat. Pravděpodobně už se vám nebude chtít tolik sportovat, ale kdo je zvyklý sportovat, tak sportuje i v tomto období. Hlavní změna je samozřejmě v oblasti dělohy, ale významnou změnu prodělávají i vaše prsa, které se stále zvětšují. V mozku stále probíhá produkce prolaktínu, který připravuje hormonálně ty prsa na kojení. I ten prolaktín může vás částečně tlumit, takže taková ta únava a pocit spavosti může být úplně normální a může být projevem ať už té dechové tísně nebo právě produktu toho prolaktínu. Stejně tak vás v tomto období může přepadat takzvaný vlčí hlad. Je to takový pocit velkého hladu i třeba krátce po té, co jste právě dojedli. Je to vlastně reakce organismu na hladiny glukózy. Vaše miminko v tuto dobu má tak velkou spotřebu, přidáváte mu tak velké množství energie, kterou vy přijímáte, že to může být hraniční s tím vaším pocitem toho hladu. Takže to, že máte ten hlad i po jídle, je způsobeno tím, že to miminko vám vlastně spoustu těch živin odsává. Jak na to reagovat? Je potřeba mít stále po ruce nějakou svačinku, nějaké drobnosti, které můžete konzumovat a které tento hlad zaženou a které vlastně doplní tu energii i vám, i vašemu miminku. Co vás v tomto období může trápit? Především jsou to křeče v končetinách, hlavně v nohách. Jsou to příznaky nedostatku hořčíku v vašem těle, protože miminko má obrovskou spotřebu hořčíku a vápníku a ten hořčík je zodpovědný právě za tyto problémy. Můžete užívat volně prodejné preparáty s hořčíkem, multivitamíny a nebo se dají psát preparáty na recept, které mají trošku vyšší koncentrace a lepší střebatelnost. Stejně tak je to s kontrakcema neboli s poslíčkama nebo s předčasnýma kontrakcema. Pokud jich je více jak 15 denně, tak je potřeba to tlumit právě hořčíkem, které se dává až do 36. týdne těhotenství. Dále to mohou být
problémy nebo spíš změny v oblasti prsou, které se stále zvětšují, zvětšuje se bradavka, zvětšují se prsní dvorce. A tady je možná ta správná doba sledovat ty prsa, jak se vyvíjejí, jestli nám nejsou vpáčené bradavky. Vpáčená bradavka po porodu může znamenat velký problém s kojením vašeho miminka, takže na to bych dal velký důraz, aby toto bylo dobře vyšetřeno, aby to někdo zhodnotil, svěřte se tím vašemu lékaři, který vám navrhne nějaké řešení. Bradavky se dají formovat a teď máte spoustu času na to, aby se to do porodu vyřešilo. Může vás trápit nespavost, může to být způsobeno už jenom tím, že spíte ve špatné poloze. Pokud si lehnete na záda, tak vlastně děloha, která už váží poměrně dost, nalehne na dolní dutou žílu, ta zabrání vlastně přítoku krve z dolní poloviny těla a začne se vám dělat ne úplně nevolno, ale necítíte se úplně dobře a to vás budí. Poloha úplně na zádech není úplně dobrá, poloha na pravém boku není taky úplně vhodná, protože tam je právě ta dolní dutá žíla, takže ta ideální poloha je na levém boku. Ale jsou pacientky, které ty boky celkem bez problémů střídají a nebývá s tím problém. Ale na těch zádech tam většinou se dřív nebo později špatně udělá. V 7. měsíci těhotenství se mohou objevit mravenčení a brnění prstů na rukou. Už jsme mluvili o otokách, o tom, že určitý množství otoků nebo otok v určité fázi dne je normální. A stejně tak je to tímto problémem. To mravenčení je vlastně způsobeno tím, že ty ruce už neotékají jenom od prstů, ale už vlastně otékají i zápěstí, kde je karpální tunel, který je náchylný právě na zvětšování toho objemu tkáně, která jim probíhá a je tam utlačen nerv, který právě inervuje prsty a proto vás ty prsty brní a mravenčí. Je to vlastně útlak nervu v zápěstí způsobený otokem. To je věc, která se vám pravděpodobně bude dít až do konce těhotenství a není potřeba nějak se tím úplně znepokojovat. Radíme vždycky ty nohy nebo ruce zvedat, protřepávat je, velkou část dne je mít právě nahoře, zvedle a nechat ty otoky vlastně oplaskávat, odtéct z těch končetin. To je, si myslím, že asi taková nejlepší rada. Samozřejmě dají se dělat různé chladivé zábaly a podobně, ale musí vám to být příjemný, nesmí to být nějaký protivný a nedělal bych nic, co vám třeba způsobí, že budete víc chodit na záchod. Můžete sledovat tlak na vaše pánevní dno. Ten tlak je způsoben hlavně teda objemem dělohy a může způsobit to, že může dojít občas k úniku moči. Bývá to většinou při nějaké námaze, při kašli, kýchnutí. To je celkem běžná věc těhotenství, není to ale úplně normální. Je potřeba na to nějakým způsobem reagovat, ideálně pomocí cvičení pánevního dna. Existují tzv. Kegelovy cviky, najdete si to na internetu a můžete začít cvičit už v těhotenství a pravděpodobně s tím budete potom pokračovat i po porodu. Dobrý je se o tom zmínit lékaři, zmínit se o tom po porodu, protože v porodnicích většinou jsou fyzioterapeuti, kteří vám s tímto cvičením pomůžou a uděláte to správně pod kontrolou a může to mít nějaký efekt. Jaká jsou vyšetření, která podstoupíte v 7. měsíci těhotenství? Jsou to ty standardní, kdy se vyšetřuje tlak, vyšetřuje se moč, zjišťuje se, jak roste děloha. Ve 30. až 32. týdnu je poslední screeningové vyšetření, kdy vám lékař udělá váhový odhad miminka, jestli správně roste, jestli přibývá na váze, zkontroluje se vývoj mozku, obličeje, zkontroluje se srdíčko, žaludek, ledviny, močový měchýř, stav končetin, množství plodové vody a jak vypadá placenta. To je zhruba náplní toho screeningového vyšetření ve 30. týdnu. Ve 30. týdnu se nabírají poslední krevní testy, kde se hodnotí opět krevní obraz, množství hemoglobínu, eventuálně chudokrevnost, která se dá tímto testem prokázat. Stejně tak je to s RH faktorem, jehož výsledek už známe z prvního trimestru, a ve 28. týdnu je ženě, která má RH faktor negativní, podán imunoglobulín a tím je vlastně chráněna proti tvorbě protilátek proti RH pozitivnímu plodu. V neposlední řadě je asi dobré zvážit odchod na mateřskou dovolenou. V tomto období je to dobré se domluvit se zaměstnavatelem, kdy zhruba chcete nastoupit, protože mateřská dovolená
může být 8 až 6 týdnů před termínem porodu, takže je to celkem na vás, kdy chcete nastoupit, jak vám je, jak se cítíte, jakou práci děláte. A požádáte vašeho gynekologa, aby vám vystavil formulář, kterým vlastně hlásíte svému zaměstnavateli odchod na mateřskou. Kdy vyhledat lékaře v tomto období? Nejčastěji to bývá, pokud brnění a mravenčení rukou neustává, ty otoky jsou takové, že vám je to nepříjemné, ty otoky mohou bolet, tak to je ta správná doba, kdy se s tím svěřím lékaři. Stejně tak to mohou být poslíčce nebo kontrakce dělohy nad 15krát denně, takže to je taky stav, který je potřeba tlumit užíváním většinou horčíku. Dále se může objevit nějaké špinění, krvácení, výtoky. To jsou všechno věci, které je potřeba konzultovat s vaším lékařem, protože mohou být potenciálně nebezpečné, ať už z důvodu předčasného porodu toho miminka nebo nějaké infekce, která je v pochvě a která může narušit třeba plodové oboly a mohla by předčasně odtéct plodová voda. Jak už jsme si několikrát řekli, váš monitoring stavu toho miminka je vlastně jenom sledování pohybů, které vnímáte. To miminko se může začít pohybovat jinak, než jste zvyklá, nebo ty pohyby mohou úplně přestat nebo se utlumit. Často to neznamená nic jiného, než že miminko zásadně změnilo svoji polohu, mohlo se přetočit hlavičkou dolů nebo obráceně. Ale může to samozřejmě znamenat i nějaký závažný problém s tím miminkem a je to vlastně situace, kdy by to chtělo okamžitě vyhledat lékařskou pomoc. I v tomto období existují mýty o těhotenství. Co se může stát, když budeme na miminko třeba hodně mluvit, že můžeme způsobit předčasný porod, tak to jsou evidentně spíš pohádky. O tom, když budeme hladit břicho, že můžeme vyvolat předčasný porod. A dále takový mýtus o tom, že žena, která je aktivní, sportuje, má pevné pánevní dno, bude dobře rodit, tak zase si myslím, že se to nezakládá úplně na faktech. Jednou je to úplně krásný a jednou to vůbec nejde. Děkuju za pozornost, jsem rád, že jste se se mnou koukali na 7. měsíc těhotenství a těším se na vás u dalšího videa. Modrý koník.cz, web, kde si maminky pomáhají.